V pátek 9. května se v restauraci hotelu Arkáda v Bučovicích hodnotili vzorky vín 15. zámeckého koštu. Na dnešním hodnocení vín u příležitosti konání 15. zámeckého koštu vín se nám podařilo zhromáždit 801 vzorků, které hodnotilo bezmála 120 degustátorů téměř celé Jižní Moravy. Velmi rád bych vás přivítal i příští týden, 17. května, v 10 hodin na místním státním zámku, kde se uskuteční samotný 15. zámecký košt vín. Součástí zámeckého koštu vín je i bohatý program. V letošním roce vystoupí cymbálové muziky. Cymbaho, Mládí z Čejče, dokonce i Ondráš. Během celého dne vystoupí pražský orchestr Dumdubidubi Band a navíc slovácký krůžek z Brna. Celým programem bude provázet Pepa Bouda alias Karel Gott Revival Morava.